stěnou. Polenka s Veronikou a taky Věrka, Zdenka, Majka, Lenka s Monikou. No jasně, Klára, Hanči, pára mlčí, už nevím čí. To všechno byly holky z naší školky senzační. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletný? Bylo nám právě šest a začalo další dnešní show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou. A hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše víly školy. Táně jak se a taky senza Jenka pod kolenkách veselá je. A všechny v sexy tričku postavičku měli tam. No prostě prýma štace inspirace k maturá. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají zase ví naše lásky vysněný? Au, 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 vzdychli jsme au. Poznali jsme spoustu dalších dívek a jmen. Belovlásky, černovlásky, žádný sen. V rytmu tiska, zlátky, tvíska i náručí. Bez to jsou známé holky z naší školy nejhezčí. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají sluchy svý? Ty naše lásky tříletý. To bylo to super. Petr Aleš. Skvělý. Honzo, dobrý? Dobrý, dobrý. Ještě jednu? Ještě jednu. Já jenom řeknu televizním divákům, že sledují další vydání televizního klubu mladých. Tentokrát vysíláme z Lucerna hudebního baru. Stando.